Ty mi něco řekni v trpném rodě. O třeba... Martinovi. O své rodině, no. Třeba... Martinovi. Já nevím. Můj bratr je jeden jetim. Ne, třeba to, barák naproti nás je teď opravován mými rodiči, no? Ne! Jo? Jak je naproti s ní? House naproti. Jaké je tam předložka? K našemu. K našemu. To our house. To our house. Je opravován mými rodiči. No. Is reconstruction. No, třeba. Reconstructed nebo repaired by bylo jenom něco, ale reconstructed. Be my parents. Bye. Bye my parents. A v zahradě byly mou maminkou zasazeno 8 stromů. V zahradě za domem bylo mou maminkou zasazeno 8 stromů. In garden. No, můžeš začít jít tím, no, ale mělo by to být na konci. Zkus to dát. 8 stromů bylo zasazeno mojí maminkou v zahradě za domem. 8 Počkej, strom je. No. Ty slovíčka, ne? Ty slovíčka, no. To tam naleze do té hlavičky, že? Paní Lesa. No. By my mother. Dobré. In garden. In the garden. Dobré, in the garden. Za domem, za tím domem. Za. No. Jak je za? Se. No. Já poradím. Kaťa si natáčena, tak se snaž. To bude na tebe. Na YouTube. To půjde na YouTube. Dívá se na fotku, co jsi mi poslala ke svátku? Ne. Jak to? Nevím. Tam jsi dvouletá. Ups. A ne. Dvouletá. No, za domem. Za. No. Behind. Behind. Za tím domem? Určitý člen jenom. Jsme to mluvili, the house. The house. A třeba... každé ráno jsou na dvorek toho domu odváděni oba naši psi. Naším dědečkem. Tak. Ne, mamku. Jo? Aha, tak mamkou. A někdy dědečkem tam ještě dáš, tam? Tak, no. Tak, časový můžeš ještě začít, každé ráno. Every morning. Ano. Jsou naši psi odvádění. Oba naši psi odvádění na dvorek toho domu. A? To je nějaký čas. To pořád jde, ono když to máš v tom trpne, tak málo se využívá to is being. To je takové nepřirozené v angličtině, to je jenom is. Ne, to je nepřirozené, ale to moc, může se to, ale třeba můžeme říct
Proč bydlí v hotelu? Protože můj dům je teď právě opravován, tak is being repaired to může být, ale tady normálně, a tady zvlášť ještě, když řekneme každé ráno, tak to vůbec nevěřím. Every morning. Every morning. Every morning. Prostý ten trpný rod, no? Is. Cože? No. Podnět? Strici, jaké má všechny časy? Moc. To nejde nic počítat. Všechny se musíš naučit. No. Takže, every morning, I'm going to use to. To will. No, to je tam, ale use to, ještě se tam nepočítá. No, Káťo, každé ráno jsou oba naši psi odváděni na dvorek toho domu. Every morning, oba. Oba. No. Oba. Double. Double. Oba, to jste museli dát. Ne, to je, myslím, něco ze dvoj... Ne, to je zase v češtině. Oba. To je číslovka. No, a číslovka oba, no. Dva. Second. Both. Second. Both. Takže every morning, both dog. Dogs. Jsou odváděni. No. Are. Brání. Are. Brání. Jak je brát? Vzít brát? Vzít. Čmajs. No. Take. No. A třetí? Take. No. Do. It easy. A třetí? Take. Taken. No, na dvůr. Na dvorek toho domu, nebo na dvůr. On. No, to, máme sněz, když tam nezdůrazněme na. To. About the post. Yard. No. To yard, toho domu. To the yard of. Of the house. The house. No, of the house, že toho domu. Naší maminkou a někdy i naším dědečkem. Já nevím, jak je. Takže naší maminkou. No. By my mother. No, our mother, to je jedno, no. Mother. A někdy. Yeah. And sometimes. Aha. By our grandfather. A jak by říká místo maminky?